krásně dneska. Jo, na to budu dlouho vzpomínat ještě. No, Luky. Ano, dneska Pavlík? spolu 5 let. To už je tak dlouho. Jo, no. Já jsem si tak jako říkala, jenom si tak přemýšlela prostě, jo, není žádný nátlak nebo takhle. Jak to bude dál, jo, mezi náma. No, já jsem taky nad tím hodně přemýšlel a osobně si myslím a hodně jsem nad tím uvažoval. Jestli vyležíš teď. Půjdu napřed. Jo. Bajo! Pojď. Zombie! She's a zombie! Zombie! She's a zombie.